Matěj Čech alias Mat 213 je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Ty to myslím, že nemáš daleko. Ty máš, mám pocit, že bydlíš někde v Modřanech. Jo, no už nebydlím, ale stavil jsem se na otočku doma a poslouchal jsem takový pražský umělec, jmenuje se Zdena a EP From X něco. Nevím, jak se to jmenuje, ale to jsem poslouchal. No. Dobrý? Jo, mně se to fakt líbí, no. Doporučuji. Kdy jsi vlastně začal dělat hudbu? Já vím, že jsi taky malíř, k tomu se ještě dostaneme, ale kdy jsi začal dělat hudbu a co jsi dělal dřív? Hudbu nebo malování? Určitě malování, i když to tak jako půl na půl, no. A jinak jsem spíš víc asi malíř, i když teď to nějak převažuje ta hudba. Já jsem zaregistroval, že vlastně tvoje hudební kariéra, dále se to dá říct, začala v kapele See You Inside, to asi ale nebyla úplně první, k tý se taky dostaneme. Kde jsi vlastně poprvé muzicíroval, co to bylo? No jako byla to první kapela. Byla to první kapela, ale předtím jsem jako jel sám na sebe a od nějakých jako 13 let jsem dělal vlastně rap takovej. Jsem to házel na SoundCloud a to jsem jako nějak smazal. To jsem rapoval v angličtině, ale See You Inside byla moje první kapela. A ten rap to bylo taky pod jménem Máte 213? To nebudu říkat, to nechci, aby nikdo hledal. OK, tak to jsem vypátral, takže nevypátral jsem. To je dobře. Všechno. Nicméně vypátral jsem taky, že tvůj dědeček je František Ringo Čech, vlastně, což nevím, nakolik se ví nebo neví. Samozřejmě známý hudebník, taky textař. Jaký vliv měl on na to, že se vlastně taky věnuješ hudbě? Tak jako asi největší, protože jako od dětství mě dal na všechny takový ty jako piana, saxofony, kytary a věci, no, tak je to kumštýřská rodina, no, takže jo, jako obrovský, no. Takže co je vlastně primární nástroj? On je vlastně bubeník primárně, že jo? Co je tvůj primární nástroj? A na bicí si hrál taky? Na bicí jsem jako nehrál, ale jakože nahrával jsem si svý bicí taky na nějakých nahrávkách, ale primárně jsem hrál na piano. A pak jsem, ale jako nejvíce to pak změnil jako s kytarou, no. Ale na nic nemám jako dobře, no. To je taky jako úplně ten bazál prostě, no. Ale jako stačí to asi, no. See You Inside ale byla vlastně docela indie rocková kapela, v podstatě dost alternativní, jakože dost odlišná od toho, co třeba dneska děláš. Co vás tehdy inspirovalo, na čem jste se shodli, že chcete být jako někdo? Jo, tak určitě jsme se shodli na TOCs. A určitě jsme se shodli na Neu, Khan a Krautrocku, určitě jsme se shodli na Dive a v podstatě nás hodně bavilo jako nějaká psychedelie a Krautrock obecně, no. A zároveň jako jsme všichni jako poslouchali rap, takže jako i pak do Noizu třeba Show Me The Body a tak, no. Takže tyhle věci, no, spíš nás bavily a furt mě to jako vybaví, no. Ty jsi nicméně se potom osamostatnil, ale prej se to chtěl dělat soulově hlavně, že prostě v kapela jsou kompromisy a tak dál. Jo, no, to je, tady jako o tom určitě mluvilo plno lidí, no, ale to je prostě klasika, jakože vzniknou lepší věci, jako pak na ně líp člověk vzpomíná, ale jako na ty kompromisy, jako já na to nemám moc sílu, no, je to strašně, hrozně energie to vysává a pak to bylo prostě, chtěl jsem dělat víc jako popový věci, chtěl jsem zpívat víc jako melodický, jako konkrétně jsem fakt chtěl zpívat víc melodický věci, jako. A takže jsem se jakoby začal dělat svý věci, no. Kdo tě k tomu přivedl vlastně dělat popovější věci, melodičtější, nějaký posluchal si hyperpop, nebo vlastně jako, co byly ty inspirace? To vůbec, ale jako já jsem přešel spíš jako z folku, jako no, že mě hodně bavil folk, bavil mě jako nějaký experimentální folk, bavil mě, jak se jmenuje, Arthur Russell, nebo Brent Arthur Russell, a pak Alex G, jako, tam se to láme jako folk, pop, a ty TOCs taky měli takový jako hodně noise folk, jako začátky, takže to mě bavilo spíš kvůli textům, že mi ten folk přišel nejlepší, že tam ten text má nejlepší, jakoby, nejlepší postavení a já jsem začal psát víc jako poezii, tak jsem ten folk mi na to přišel ideální, no. Pavel Turek o tobě napsal v Reflexu, označil tvoji hudbu za digitální folk s příměsí rapu a dream popu dalších žánrů. A trefil to? Je vlastně tohle teda to, co tě formovalo? Jo, trefil to fakt dobře, no. Jako ono, pak se nějak začalo říkat jako digitální písničkář, to říkají lidi a já jsem moc, teď jsem se o tom bavil s někým a nevím moc, co to znamená, ale zní to fakt dobře, jako líbí se mi to, no.
Takže vlastně to trefil. Máš vlastně i vztah jak k českému písničkářství a textům a konec konců, jak jsem říkal, tvůj děda vlastně významný český textař poprokový. Jo, no, jako vztah k českým textům, nevím, to jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, ale vím, že děda jako psal, jako napsal neskutečně moc textů a jako spíš jsem měl vztah jako k češtině, jako co se týče textování, protože to začalo jako extrémní rozkol, v tom See You Inside jsme zpívali anglicky a já jsem vždycky měl takový odpor trochu k té češtině, tahalo mě to za uši a bral jsem to jako hodně výzvu prostě udělat něco, co mě za ty uši tahat nebude. A mně hlavně přišlo, že možná trochu už něco jiný téma, ale přišlo mi, že to český písničkářství je hodně jako zatížený nějakým patosem a jako nějaký lyrický postupy se pořád jako opakujou, že už to vzniká nějaký takový tropy a já jsem hodně poslouchal rap a chyběl mi tam trochu nějaký to jako čuráctví a zmrctví v tom jako indie písničkářství a tak, tak možná jakoby jsem si řekl, že něco takového by mě asi bavilo dělat, no. Takže to bylo spíš, že jsem se snažil překonat odpor k té češtině jako v textu, jako no. Když jsme zmínili tvého dědu ještě naposled, a nechci samozřejmě tady se bavit především o něm, ale takový ty desky jako Hrnaně a podobně vlastně, což byly celkem jako zásadní hardrockový desky, vnímal jsi to, jako poslouchal jsi to, nebo to šlo úplně mimo tebe, je to fakt pro tebe pravěk, protože on to je pravěk, to si budeme bavit. Jako pravěk to je, ale jakože samozřejmě jsem to slyšel a já spíš jako miluju, co psal za texty pro Pražský výběr, miluju jako Pražský výběr, co má lepší. To tak nějak se to jmenuje. Pražákům těm je tu hej například. No jasně, ale ta deska, vlastně, ta deska, že jo, byla... Ano, Strach a vrsti. Jo, přesně tak, tak to je úplně jako top, no. A co je dneska vlastně tvůj primární nástroj, když začneš dělat hudbu? Protože jo. Zní to přece jenom digitálně, šáhneš po syndiáku nebo začneš u té kytary jako písničkář? Jo, tak jako dřív jsem začínal hodně u kytary, ale teď začínám spíš u... Buď začnu u textu a pak jakoby na to vystavu instrumentály kolem, jako kolem vokálu. A nebo začnu prostě synťákem, no, akordama. Ty tvoje texty jsou hodně příběhový a dost zní vlastně autenticky, jakože to odžito, třeba Erasmus, jako je to příběh, který se ti opravdu stal tohleto? Jako nestal, ale u toho Erasmu jsem si říkal, že chci udělat něco, jako že jsem poslouchal Michala Davida a on měl nějaký track o tom, že má jít na vojnu a tak a řekl jsem si, jako co je taková ta vojna je dneška a jako moje přítelkyně mi řekla, že Erasmus, takže... To je ale hodně chytrý, to je. jako neřekl bych vojna, ale prostě jo, tak a hodně lidí v té naší generaci tak zažívá a je to tak trochu jako celý ten jako kult kolem toho Erasmu je trochu nechutný a zároveň jako v něčem super a hrozně moc lidí jako třeba u nás na škole, když přijedou Erasmáci, tak jako cítí vlastně takový ten odpor, víš, jako že my jsme furt tam cítím to, my jsme tady ty Češi a vy jste Erasmáci, i když to má fungovat jako nějaká integrace a tak, tak prostě je tam strašně moc příběhů, takže se to pak psalo docela samo, no. Ale není to přímo mý zážitky, já nikam nejezdím. Jasně. Nicméně, no tak to není o tom, že bys jel ty, ale že tvoje holka odjela na Erasmus, že jo, v tom textu jo, přesně takhle. Řečeno. No moje holka ne, ale moje kamarádka odjela a ty se to stalo tyhle věci, no, takže. Taky se v tvých textech dost cestuje MHD, což mě přijde skoro taková jako antiteze proti rapu, kde všichni kruizují v těch bourácích, zatímco ty v textech jezdíš tramvají. Jo, no. To jako vlastně, jako tu antitezi k tomu, tak jsem nad tím jako nepřemýšlel, já jsem se nikdy asi nevymezoval proti tomu přepichu, proti těm bourákům, ale jo, vlastně se jezdí hodně tramvají, no, teď mi to dochází, no. MHDčko je super, tak to lidi znají. Tam jako jsem si řekl, že to s tou tramvají 17, tak to bylo taky trochu jako na sílu, že udělat něco, co prostě jako lidi znají, s čím se jako identifikujou a tam konkrétně teda, když se vrátím k tomu dědovi, tak on má nějakou písničku, kde jenom vyjmenovává pražské zastávky jakoby metra a autobusu, tak jsem ho trochu jako vykradl v tom, no. Že to jako funguje, no. Taky prý dost ty texty v tramvajích píšeš, vychází to i z toho? Jo, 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 to ano, to je takový ten Eminem moment prostě. Ale jako spíš to mám spojený, teď jsem se o tom s někým bavil, že každý to místo v té Praze, oni někdy to jsou prostě až kýčovitý jako obraty a takový jako někdy ta lirika
sklouzává ten Genius Loci, jako už někdy to je prostě jako nadužívaný, mám pocit v tom písničkářství, ale furt to funguje tak, že každá ta zastávka jako se váže k nějakému místu a každá ta zastávka něco znamená, takže když prostě je zastávka Karlovy Lázně, tak to prostě má nějakou konotaci prostě, že turisti, party, chlást a tak, trochu to nechutný večerní noční život a pak je zastávka právě... Přesně, pub crawly. A pak je zastávka prostě Modřanská škola, kde prostě nic není a je tu takový ten sentiment, je tu ta řeka, je to jako ta periféria jako Modřany, s tím se stotožně i lidi třeba z Kobylis nebo tak možná. Takže jako je to hrozně jednoduchá metafora, hrozně si s tím pomůžeš v textu. No. Velká diskuse se strhla kolem toho, že tvoje písnička Seventeen byla na cenách Apollo teďka vyhlášená singlem roku 2022. Jak jsi to vnímal vlastně tady tu diskuzi kolem toho a co vlastně to pro tebe znamená? Jako já jsem to moc, já jsem to začal vnímat až později, ke mně se to vůbec jako nedostalo, moc ty lidi jako neznám, co to, co se vůči tomu vymezovali. Ale... Ona se část vymezovala, část toho hájila, takže jo, to bylo docela vyrovnaný podle mě. Jo, tak to jsem nějak jako úplně nezaznamenal přímo. Ale co se pak ke mně dostalo, tak mi to přišlo, já mám rád, když se lidi baví o mně, takže to bylo dobrý, jako mě to bavilo se na to dívat. Tam bylo několik zajímavých momentů v těch diskuzích a ty jsi zmiňoval teďka Michala Davida. Mm-hmm. A vlastně jako často spousta lidí tam zmiňovalo, že to je vlastně, teď se oceňuje jako singlem něco, co připomíná vlastně tu kolotočářskou pop music vlastně ve stylu Michala Davida. Škoda, si nemyslím, že on je vlastně tvoje úplně hudební inspirace. Mm-hmm. Z čeho vlastně vychází ta tvoje popová inspirace, Sintiákova? Jako Michal David je do určitý míry inspirace, ale spíš ta inspirace víc je nějaký vyloženě jako popový hity přelomu milénia, R&Bčka přelomu milénia, ale zároveň prostě všechny popový hity jako z desátých let jako tohle století jako prostě všechny jako ty Keshi, Rihany, všechno, co má prostě catchy hook, tak jako mě fakt baví a jako to je moje inspirace, to byla moje inspirace v tomhletom, jakoby, no. Tady je podle mě docela zajímavý to, že vlastně se ještě víc rozdělili ty dva tábory, které tady byly v 80. letech, to znamená rock, alternativa, hlavně žádný refrén, jinak je to šmíra a na druhé straně prostě fanoušci popu. A že to tady vlastně pořád je, že jako je vlastně generace lidí, kteří pořád vnímají nějakou jako popovou melodii jako něco neslušného pomalu, jako v dobré společnosti. Mám pocit, že ale vlastně v tvojí generaci už to naprosto vymezelo vlastně. Jak to vidíš třeba u svých vrstevníků? Je to tak pořád? Jo, to je dobrá otázka. No, jako já bych se vůči tomuhle taky vymezil, protože já si myslím, že to nevymezilo v naší generaci. Jakože tyhle ty generační jako nějaký stereotypy nebo představy o tom, jak ta generace vnímá jako tu hudbu a tak, tak si myslím, že to je furt spíš situační, než že by to bylo jako... Já mám plno kamarádů, který moji hudbu jakoby nemají fakt vůbec rádi, ale je to spíš... Jako, co ji vytýkají třeba oni? No, vytýkají, tak jako, oni to chápou třeba, to není jako, že ta kritika, co byla od třeba starších jakoby, lidí, byla, že jsem cítil, že to třeba fakt jako moc nechápou, ale oni vyloženě chápou, jako, že v čem je to jako edgy, chápou to vysoký versus nízký a tedy, dejme tomu, ale pak prostě čekají od hudby víc, no, čekají od hudby nějakou transcendenci, čekají nějaký kontemplativní jako moment prostě, jakože kdybych to třeba přirovnal, nevím, jako nějaký jako Chodorovskýho film, něco takového prostě, jo, tak tam to je, že jo, ale jako v té mý hudbě tam to je spíš jako taková věc založená na společenských nějakých niancích, je to víc takový pop art, no, takový prostě Warhol, něco takového a tam není prostě Není tam ten moment, kdy prostě ty sám se zamyslíš, já miluji třeba, když prostě posloucháš jako právě třeba ten krautrock a tam máš prostě desetiminutovou prostě pasáž, kdy prostě jsi v hypnoze a tak, tak tam to prostě není jako v mý hudbě, no. A to ty lidi mají rádi a u mě to nevidějí, takže znám plno lidí v mý generaci, kteří prostě to tam v té mý hudbě nevidějí a logicky si to prostě nepustějí, no. Tak jsi označovaný, a to bylo v těch diskuzích často slyšet, že jsi vlastně něco mluvčím generace Z, dejme tomu u nás. Vnímáš to tak? A co vlastně jako je pro tebe z osobního generace Z? Není to jenom taková jako nálepka? Jo, no je. Jakože v některých věcech asi jo, asi jsem, ale...
No, co to znamená? No, tak jako ono, takhle, abych byl upřímný, tak na začátku jsem trochu si hodně zakládal na tom, že jsem jako Zoomer a Gen Z, protože prostě člověk potřebuje mít, jako když má nějakou uměleckou praxi, tak mít nějaký ten to pevný zázemí, jakoby ten, tu autenticitu, co mu dává prostě, co ho legitimizuje k tomu, aby něco mohl říct prostě, no. Tak jsem si vybral vyloženě jako tu generaci a snažil jsem se tvořit nějaký právě jakoby představy o tom, jak se vymezujeme třeba vůči jako mileniálům nebo jako, nebo co jsme vlastně. Ale teď jako říkám, no, teď už spíš otáčím a myslím si, že tyhle ty věci jsou spíš takový jako nálepky, které jsou super, jakoby, funguje to. Zpřehledňuje to. Přesně, zpřehledňuje to a je to prostě jako na Instagramu, jakoby to, je to až takový vizuální věc, mi to přijde, no, takže, ale jako říkám, spíš to vnímám, že nejsou takové věci, no, úplně generační. Ty jsi zmínil to umělecké prostředí, ty studuješ malbu na pražské AVU. Věnuješ se tomu vlastně pořád, studuješ tam pořád? Jo, studuju tam. Propojují se podle tebe nějak tyhle ty dva světy, ta tvoje hudební a výtvarná? Jo, složka? Jako extrémně, no, extrémně, protože tam u nás v ateliéru, co vede Nick Timko a Kuba Hošek a Pepa Bolf, tak tam v podstatě celkově jejich praxe, která bych řekl, že je spojuje, že právě hodně tematizují prostě nízkou kulturu na, dejme tomu, akademický půdě třeba jako umělecký. A já si myslím, že v té hudbě z toho jsem taky vycházel extrémně, no. Že jako ten, ta inspirace jako nízkou kulturou a celkově balancování mezi tím, co to vůbec je, jako to dělení, je extrémně byl ten point, z kterého jsem vycházel, takže jo. Takže se dá říct, že vlastně ty diskuze, které vznikly kolem tohohle, jsou nějaký jako vedlejší produkt, který si zamýšlel, jako vlastně chtěl, aby se diskutovalo o tom konfliktu nízkého a vysokého v tvojí hudbě. Jako nevěděl jsem, že to jako vyústí v nějakou diskuzi, ale jako určitě to jako je záměrně s tím pracuju, prostě že lidi, vůbec to, že ty lidi to pořád jako vnímají, buď že to dělají jakoby záměrně, anebo že to vnímají nějak jako víc jako třeba vnitřně, tak pro mě to je strašně důležitý, že to furt existuje to dělení, protože z toho ta hudba vychází, jako, že to lidi nasírá, ale zároveň je to někoho i baví. Mám pocit, že vlastně pro spoustu lidí, právě asi starších spíš dejme tomu, a takzvaně z alternativy, je vlastně takový jako synťákový nějaký hook, autotune, že je to jako hadr na bíka. Mm-hmm. A přitom vlastně tím, že něco uděláš dneska tvrdý jako hudbu, tak už to asi jako nikoho nevytočí, že jsou všichni zvyklí. Mm-hmm. Že možná naopak jako někoho vytočí spíš tím, že vlastně je to měkký. Byl i tohle? Byl i tohle vlastně jako tvůj cíl? Určitě, jako já to vnímám stejně, jako dneska už to jako řešit moc nebudu, ale jako původně mě to právě bavilo, jako ta provokace. Já jsem, když jsem pouštěl prostě prvně ty písničky i mým právě kamarádům, tak oni prostě jako skřípali zubama, jako, že to, takže mě to vlastně, trochu jsem se u toho, když jsem to dělal sám, jako styděl a vlastně jsem říkal, to si nemůžu ven, a pak jsem si řekl, to je přesně důvod, proč musím, jako no. Tam se taky nabízí teda, nakolik je to vlastně trolling. A je to trolling? No, není to trolling, jako určitě ne. Tam jako pak to přerostlo ze začátku úplně v mých starých věcech. To byla to spíš provokace než trolling. A což je trolling, já nevím, co je trolling. Ale furt jsem hrozně byl jako, ctil jsem jako to řemeslo hudební a furt jsem jako měl vztah právě taky k tomu, jako že to mělo jako něco transcendentálního. A pak to přerostlo v to, že jsem prostě ten pop jako zjišťuju, že mě nejvíc baví a mám ho nejvíc rád a jsem prostě posedlej melodickýma linkama a v podstatě mě to spíš jako pohltilo, no, takže možná to začalo jako trolling, ale teď už nad tím absolutně nemám kontrolu. Pokud jim ty vlastně kromě hudby a textů samozřejmě děláš i videoklipy, ale vlastně celý to máš pod kontrolou v tomhle, máš dopředu jasnou vizi, jak to bude znít a jak to bude vypadat potom v tom klipu, anebo to prostě nabeluješ postupně? jo, mám tu vizi, jakože většinou to začíná nějakým moodboardem, takže jako vím přesně, jaký vizuál bych tam chtěl, vím přesně, jako který styl, přesně ty jsi říkal, ten Eurodance, tak jako jestli to bude tohle, nebo jestli to bude spíš jako kytarová věc a tak. Takže jako předem je to, začíná to tím moodboardem, akorát někdy se prostě k tomu ten klip nenatočí a zůstane to jenom u té skladby, která jako v podstatě za mě
je fakt ochuzená o ten vizuál a nepředá tolik to, co jsem chtěl třeba říct. No. Takže pracuješ už takhle, že když skládáš písničku, už si představuješ u ní, jak tak vizuálně, jsi koneckonců výtvarník vlastně. Jo, určitě, no, je to jako, extrémně to vnímám jako vizuálně všechno, no. Je samozřejmě vůči tomu taky dost kritiky, to nesouvisí pochopitelně s tebou, ale že dneska se hodně vizualizuje hudba, že vlastně hudba funguje v souvislosti s klipama, že singly sami o sobě už nemají takový impact. Ale zase, je to generační věc, co ty si o tom myslíš, je to dobře, je to špatně? Ty to jsem vůbec neslyšel, tuhle kritiku. Že singly, prostě, že hudba, že už lidi potřebují na YouTube videoklip, aby se něco proslavilo. Jako takhle, když to řekl jakoby napřímo, tak vlastně o něčem podobným jsem přemýšlel zrovna předevčírem, protože chystám album a hřeším klipy. A řekl jsem si, že když najednou se někdo jenom dobře pohne nebo zahejbe v tom klipu v kombinaci prostě s nějakou najednou harmonii, co ti všechno sedne a klapne, tak to je úplně jakoby fakt spot on, jako to je prostě ten vrchol toho, kdy najednou v tobě něco a hrkne a chytí tě to víc, no, jakože myslím si, že jako když to kritizuješ, že k tomu potřebuješ klip, tak jakoby jo, sám se ochuzuješ o kompletní jako audiovizuální jako požitek, no. Ale jinak mi to přijde, že když si sedne ten klip a jako hudba, tak jako to tě pohltí a úplně jsi schopný se zamilovat do toho umělce. Ty jsi zmínil Jakuba Hoška, který je taky promotér, přivezl jsem spoustu zásadních alternativních kapel, pořád to dělá. A spolupracujete i nějak v tomhle ohledu, že třeba tě pomáhá někam jako poslat do světa? Kuba mi extrémně pomohl, jako, nevím, možná mi furt pomáhá, asi snad mě nepomlouvá za zádama, Kubo. Ale pomohl mi ze začátku jako mega, že on to poslal do prvních rádií prostě a jakože s těmi lidmi, co se znal jako ze té scény, tak mě podle mě doporučil, takže v tom určitě mi pomohl neskutečně, no. Taky jsi říkal v jednom rozhovoru, že jsi fanouškem Andyho Kaufmana. Je vlastně v tvojí hudbě přítomný humor, jako i v těch textech? O trollingu jsme se bavili samozřejmě, ale co je vlastně jako pro tebe vtipný? Andy Kaufman, tam je super, že ono to v podstatě, někdo by řekl, že on byl troll, on byl teda jako performance artist, když to chceme říct jako elaborovaně, ale jako z něj vycházím spíš jako tím attitudem, že, nebo tím přístupem, že prostě člověk neví, co je jako myšleno vážně a co není. Takže mě baví zase prostě ta nejistota, jako plout na tom, no. A teď, když to říkám, tak to úplně ztratí všechno, to tam nedávej. Jsi se obnažil teďka, jako. Jsem se obnažil, Andy Kaufman vůbec neznám. Jasně. Co říká třeba na tvoji hudbu, ale naposled zmíním tvůj děda, jo. Na tvoji tvorbu? Jako říká, že se mu to líbí, no. Říká, to se bude lidem líbit. Tak asi jo, jako líbí se mu to, jako je to stará škola, že jo, ale tak má dobrý poznámky, no. Říká, že tam by prostě dal jinak bicí, tam chybí prostě kytara ve sloce a tedy, tak prostě já to dělám jako digitálně a spíš jako midi, ale jako ve finále, co se týče aranže, tak má pravdu, no. Co říkal ten ohlas, co vzbudil ten single vlastně, single roku, bavili jste se o tom spolu? Jo, ani ne nějak, ani ne. Jako, ani ne, no. A ty jsi říkal, že původně ti zněla čeština blbě vlastně do tvých textů, ty teda češtinu mícháš s angličtinou a se španělštinou dokonce ještě, takže už jsi na ní zvykl, nebo přijde ti, že to je důležité, aby ti vlastně fakt lidi rozuměli? Teď už jo, teď už chci fakt, aby bylo všechno srozumitelné. Ať už jakoby významem, anebo vyloženě jako artikulací. A ta španělština, angličtina, to jsou takový, nevím, přijde mi to zábava. Já když si jako vymýšlím texty, tak je vždycky začnu jakoby anglicky a španělsky. Nikdy nespívám česky. Takže prostě někdy se stane, že
jak má Kellen písničku s Jiřím Kolama, tak prostě si myslím, že přesně takový kraviny zpívá a pak buď to přenahraje a domyslí do toho smysl úplný text, anebo tam nechá ten placeholder na začátku a zůstane tam ty kraviny, takže někdy se stane, že tam zůstane ta španělština nebo zůstane ta angličtina, když prostě nic lepšího nenapadne. No. Tak on to vlastně dost podobně dělal Falcon, že jo? Který jo. Jako měl tam kusy anglických věd vlastně jo, v německém jo. textu, ale ten asi nebude, předpokládám, tvoje primární inspirace v tomhle. Jako inspiruje mě tak nějak všechno, takže mně se líbí i tohleto. Jako. Ty jsi vydal dvě alba, pokud se nepletu, 24 a R lomeno jo. In streaming, což vlastně nevím, co znamená ten název. Jo, R lomeno interstreaming. Interstreaming, to jo. Já jsem teda jakoby, no to je jedno. No, dvě alba, no a to R lomeno interstreaming znamená, je to, tohle je vyloženě odkaz jako k internetové kultuře, konkrétně kreditu, což je taková stránka, kde prostě takový diskuzní fórum, a interstreaming je něco přesně, že jak jsme se bavili, jako ta nízká a vysoká, co je sranda, co už není, tak jakože je toto interstream, je ten meziproud, že to není mainstream ani to. Takže v podstatě je to ten subreddit prostě na tom diskuzním fóru a já ho jdu vysvětlovat s tím albem. Ty jsi taky hrál ve filmu Spiknutí holčičí hoven a Diny Schulzové a pokud vím, tak ty holky vlastně z toho filmu taky hrály v tvém klipu 17, že jo? Nebo nějak se na tom podílili? Byly tam, no. Byly tam taky, no. Je to náhoda nebo vlastně? Ne, spolupracujeme s Adinou. Adina v podstatě ty věci vnímá hodně podobně, tak jak jsem to teď říkal. Takže baví nás podobné věci a to Spiknutí holčičí hoven si myslím, že je nějaká jako filmová analogie k tvým hudbě, bych řekl. Ono to vlastně působí záměrně tak trochu diletantské, ale vlastně na cenách filmové kritiky to bylo nominováno v kategorii krátký film, že vlastně tady ten film. Na tom ses i podílel nějak jako přímo, kromě toho, že jsi tam hrál? Tak produkčně, půjčil jsem auto. Jo, jasně. Takže vydal si dvě alba, to poslední vyšlo vlastně v loni. Na čem teďka děláš a vlastně jak bude vypadat tvoje další kroky v tvojí hudební kariéře? Jsi mladý? Jo, no jsem mladý. Mám to před sebou a určitě teďkon chystám album, takže to snad, když všechno klapne, tak vyjde brzo. A pak nevím, co udělám. Jak bude znít ta deska? Bude zase podobná nebo bude tam nějaká změna? Budeš se inspirovat něčím jiným? Jo. No, je to pořád hodně pop, ale v podstatě tam, no, je to hodně popový. Hodně diskutovaný je taky dneska, nejenom samozřejmě v souvislosti s tebou, autotune zase pro spoustu lidí, hadr na bíka. Dneska mám pocit, že už se to ale používá víc jako vlastně kreativní sound design efekt, podobně jako třeba delay reverb. Jaký ty k tomu máš vztah? Jakože já neumím zase tak dobře zpívat a ten autotune mi v tom fakt extrémně pomohl. Já jsem si vždycky říkal, proč ty mý věci jakoby znějí tak hůř než ty ostatní, no? Protože jsem prostě neintonoval správně. Akorát, co je nebezpečné na tom autotunu, je, že ono, jak si zvykneš na tu perfektní intonaci, tak se mi fakt tím zlepšil sluch, musím říct, a slyším prostě v niance a já bohužel už to prostě bez toho nedám. A když i ostatní lidi zpívají, tak někdy mě to trochu tahá za uši a říkám si jako, to je nemoc, no. Ale to ti nedobré. Ty ale děláš taky animovaný seriál Eastfield, nebo dělal jsi? Jo. O co vlastně šlo, jak tohle vzniklo? Jo, Eastfield, tak to byl, to jsme začali dělat s mým kamarádem Erolem a bylo to vlastně takovej středoškolský sen udělat animovaný seriál, milovali jsme South Park a Eastfield prostě byl hodně příběhový, ale zároveň jsme milovali komedii a surrealismus, takže to tam bylo tak nějak všechno daný, no. A akorát tam bohužel to vyhořelo na tom, že ta 2D animace jako je tak extrémně náročná a už jsem to nedával, takže kdyby někdo chtěl zaplatit pokračování Eastfieldu, tak to bude pokračovat, jinak asi ne, no. Závěrem, říkal jsem, že studuješ AVU, děláš hudbu, vím, že nestuduješ koncept, že to je malba, ale nějaká instalace, propojení vlastně těchto tvých disciplín, napadlo tě to? Jo, přesně to teď budu dělat na klauzurách a v podstatě náš ateliér je intermediální, že není jako jenom malba a vyloženě se snaží
v rámci i té instituce AVU jako jsou furt takový, neřekl bych předsudky, ale když někdo třeba přijde jako prezentovat hudbu, tak s tím mají problém. Jako ta instituce moc neví, jak to uchytit, když se to hodnotí, tak nevědí jak. Takže vyloženě náš ateliér se snaží jako prolomit tohleto a vyloženě jako encouraging, jako encourage. Ano, taky mě napadá. Vyzývá teď, prostě jako studenty, podpořit vlastně. Přesně podporuje studenty v tom, aby jakoby dělali i hudební jakoby věci, že to má svoje místo na akademický půdě, no. Do budoucna vidíš se spíš jako výtvarník, malíř, nebo jako popstar? Tyjo, popstar. Budu ti držet palce a díky, jo, že jsi přišel na rozhovor, měj se hezky. Jo, díky, ahoj. Jestli se vám pořad On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.